Čus, tady Bertus, vítám z dalšího pokračování hry Seven Days to Die multiplayerová verze. Takže, musel jsem si něco ulovit, v minulém díle jsme si užívali s denní hordou, už jsem teda lovil jenom prasátko, výborný jsou tyhle ty pasti, nebo pasti, to nejsou pasti. Aniž bych chtěl, nebo si to uvědomil, když jsem tam hrabošil, tak jsem vlastně vytvořil pasti. Už jednou jsem tam zabil jelena, teď mi tam spadlo prasátko, Pepa, nebo Luisa, nebo jak se jmenoval. A ještě si jdu nějakýho ulovit, jo, musíme hlavně nazbírat kytky, ať mám z čeho vařit. Tamhle jsem ho zavraždil, chudáčka. Hej. Hej. Zdálo se mi, že něco slyším. Se podívám k dalším díře. A zároveň si pozbírám pár kytiček dalších, které už jsem na konci města. Skoro. Ještě kousek. No, to je pořádný kus. Navíc jdu opačným směrem. Musím si dát majzla na zombáky. Tady nám nic neběhá. Asi bych se tam mohl znova podívat, ne? Žádný zombík tady není. A když už jsem tady... Ještě je brzo. Zase jdeme pryč. Ještě nějaký masičko. Masičko a hnízdečko. No, je to docela pešek. Předtím se to sem vylez, tak mě tady vlítlo prase. Tam ještě jsou kosti. A teď zase tady není nic. No tak tyjo. Je to smek sakru. Jo, za chvíli se tady zase vyrojí zombóni. Zase se budu muset rozčilovat s nima. Jo, tohle to skrapnem. Jo, vezmem všechno. Šup. Taky nic. Ještě mrknu do tohle žlutáka. Neříkejte mi, že budu mít jenom jedno prase. Sakra. A pár kytek. Abych taky chodil 100 km. Hele, tam je prase. Stůj vole, stůj vole. Nasáh. Stůj, Pepiku. Tak. Promiň, brouku, ale... To je život. Tak. No, myslím, že se nemusím zas tak divoce rychle vracet. Nazbíráme si květinky. Na čajíček. Ať přibývá zdravíčku, už mám krásných 140. Což je úplná nádhera. A myslím, že to mám i bez úmrtí. Ano, hnízdo. Chci vejce. Výborně. Aha. Máme vejce. Co ještě nechci? Kůži si nechám, kosti nechcem. A sádlo taky ne. Výborně, další dvě vajíčka. Tebe nechci, ne. Toto ne, ne, užívám. Na nic ho nějak nepotřebuju.
A zdálo se mě, hele pytel, co tu je, pěkná pálka, ale nechci, děkuji. Zdálo se mi, že vidím pařez, ale... Nějak se mi ztratil. Kde pak jsem? Já jsem tadyhle. Jsem tady, Glenc. Zombík. Sedu na tebe, hochu. Já teď sbírám květinky, bylinky. Jsem zdravý jako rybička. Co mi neseš teto? Tak to si tady za klobouk, jo? Medvěd! A do prdele. Mám i do něj. Bude sranda. Fuj, ty jsi mi dal, hochu. Máme medvídka. Moc masa teda nedal. Co mi to psal? Si tohle, až tam vůbec lezu. Ne! Peč. Oj, co mi neseš? Nic, viď. To si nech, dík. Hele, hnízdo. Kde je? Tady je. Hezky! Na jednu ránu, bezva! Ahoj! Jak se máš? Ty jsi ten poživlej hlídač? Ty svině, co se tady spavnuješ takhle hnusně? Já jsem tady, jestli ti to nevadí. Co? Teď projdu skrz, jo, taky dobrý. Čůzo, tady máš. Tak. Tohle si vemem. Zbytek, no, pod sem, ne? Tak. Rychle podívat se. Hm.
Ty máš co? Výborně. Hele, Segran, neotravuj. To jsou... Dobrý nápady mě tady... ...otravovat. Vidíš to, co děláš, jo? Nemáš obtěžovat, kozo. Tak se podívám jindy. Teď jdeme domů. Kolik máme masa? 14. 6 vajec, to je málo. Třeba bych ještě vejce. Vejce, vejce, hledám vejce. Hnízda, vejce. Bruci, nál, fix. Himmel, Laudon. No tak, vejce. Tady mi to nějaký povědomí. To je udělaný zhruba celkem dobře. Jo, tohle. No tak. To se asi netrefil. Tady zhruba hnízdo žádný není. Fuj, to jsem se lehl, že jsi zombik. Cože, kde máš? Jej, policajti, dva. Ale bacha, jsou to skoro sami policajti. Smrdí ze mě maso. Udívej ten hajzl! Zase zombie medvěd! Jo, já jsem takovou dálku vodní a oni drápne, jo. Kurva, krvácím. Uf, ještě chvíli a vykrvácel jsem. Je to další medvěd.
Do prdele! Svině, zkrácené. Posraný policajt mal len sendvič u seba. To je zmetek. Co vyhodit? Nebo spíš tohle sežerem? Ale pidulko si vemu. Ale! Do prdele zas to laguje! Počkej, dvěky. No to hned zmizí, když to přendám. Tak. Na dalšího. Co máš? Hele, další užitečná věc. Co já mám neužitečnýho? Když tohle by se zrovna hodilo. Tyhle stejně nedělám. Takže dám pryč. Si nech. Ty to máš zrovna taky. Nemáš nic. Segra, vitamíny, že bys měla. Hezky. No, no, nepotřebujeme. Já potřebuji hlavně na kebuli helmu, abych za tmy viděl. Tak. Teda ty mě šokujou, ve dne tady otravilo, v noci je tu mrtvo. Musím odníst maso, jestli je to taky trochu neláká. Pěkný teda, už druhá horda. Během dne. To jsou teda věci. Husky. Máme masa. A teď zjistím, že zase nemám vodu, ne? Tady vodu nemám.
došla voda. Zase bych šel natankovat. V nejbližší době. Tohle zasadím. A... proč můžu dát sem do toho? To nezabírá slot. Aha. Jo, už máme hotovo. Výborně. Tak se najíme. To je všecko. Sakryš. Tady si dám tyhle dvě pixely tohle zasadit. Aha. No co máme kosti? Počkej, to si mám k sobě, tohle sem hodím. Moment, ještě. To hodím dolů vlastně. Náboje hodíme dolů. Jaj, lepilo jsem tam zapomněl nechat. Kde je? Tamhle. To se to udělá pěkně rychle tu chod, budu se tam podívat. Ta. Tu nám máš nějaké věci, co jsem nazbíral z těch policajtů a z toho ferála. To jsi mohl klidně i nechat. Akorát to je nízký drbu. Drbuhlavou strop. Já toho mám hafu. Jo, aha. Já tady krape drbuhlavou strop. Jináš dobrý. Už zase tam někdo je. A zase ta čůza. Čo tu mají někde hýzdo? Skoro to tak vypadá. Čekaj, on se nějak dostal do toho domu, tak se tam půjdu podívat. Je ten... mám zrovna u sebe, paráda. Tak běhám podobně a nějak nemůžu najít ten vstup. Počkej, já ti ho otvorím od spodu. A v které té místnosti? Já to vůbec nevidím.
Jo, tady! Oj! Nějak se nemůžu propadnout dolů, tak si pomůžu lopatou asi. Super, paráda. To už si upravíš podle svých potřeb. Hlavně za sebou zavřít. Zasraný lagy. To zde mám čím omlátit. Tohle teď nepotřebuju. Tak zasrání. Ale tady ještě odberu. Se tu dá chodit normálně. Co to tady je? Jsem asi podvozovkou, že? Ne, nejsem podvozovkou. Tak, paráda. Ale doporučoval by se som to potom urobit betonový strop této chodby. Myslíš, že by se sem prohrabávali? Možné je všechno. A ono to je docela hluboko.
Speciálne, čo sme urobili, ja mydlím domov skontrolovať, jak to vyzerá u mňa. Promiň, teď jsem zrovna tady nebyl chvilku. Tě věci máš v té levé krabici. Jo, dobře, díky. Je tam aj nějaká pistola, aj brokovnica. Věci na zbraně mám když tak tady na chodbě, jo, tak to můžeš dávat sem. Nemůžu, protože je to zamknuté. Jo, pardon. Tak je to odemčený. Jo, vidím. Tak nic, já jedu. Zatím čau. Čau, ahoj. A díky za spolupráci. A zajtra s tou hordou jako. No, dopoledne jsem doma, odpoledne jdu makat. O které jdeš? To ještě přesně nevím. To budu vědět až zítra, až se domluvíme se starou. Protože máme oba dva odpoledně, ale ona začíná si o hodinu dřív, jak já. Dobre, tak to môžeme odložiť na pozajtra. Tak uvidíme, záleží, kdy ty se zbudíš a zapneš hru. Ja aj zajtra ráno, že by sme to urobili. A co máš plánu zítra dělat? Môže byť, a co máš plánu zítra dělat? Čo môže mať dôchodca na pláne? Sedět pri počítači a mydli. Tak 273. den je horda, že jo? 273. den je horda, že jo? Ano. Kludně se můžeme dohodnout, že o té 8. po 9. tomu sadneme a za hodinu a půl ju máme zmáknutou. No, tak ideálně bude tak... Hádám, 9. hodina. Může být. Tak jo, tak jsme nedomluvení. Tak zatím čau. Zatím čau. No já to taky už asi vypnu. Ještě mě zbývá rozebrat tenhle ten zmetek. Že by to chtěl nějaký vejce. Jeď, jeď, potřebuji pro vejce. Ne, kdo bude nahoře dřív? Jo, on už je v trapu. Ty svině! Kurva!
se! Pane bože, to snad není pravda! Hajzle, zdechni, hnusný. Co mi to tu ničíš, šmejde? Tam jde ten debil. Kam jdeš, vole? A máš to, máš někdo trajda na hřbitově. Ta svině. Ten je mrtvej, jakoby už. Ty vole, je to možný. Musím dát majzla, kde se ukážou. Je. On dole asi sem, jo. Policajt vybouch. To čumí čokle. Ty vole, člověk tady nemůže vylít ven? Jak je tu v Turánu horda? Kolik je? Půl osmi. A co s ní u sebe? Nic moc teda, hochu. Pryč odsaď, seru na ně. Končím dneska, mám to plný zuby, počkej. Já to stejně udělal blbě. Tak, vylez, vole. Už nikam nejdu, furt tady opruzujou.
Chtěl jsem pro vajíčka, mám smůlu. Tak se otevři, sakra. Budou štvát šmejdi. Tak. Pro dnešek padla. Konec zvonec. A uvidíme se příště. Jak říká Vašu, to je taky zrovna. Ha, takže ještě antibiotika. Léčíme se trošičku. Línu na co tahám, nevím. Jo, tak jsem hrbošil vlastně. Pro dnešek všechno a čus bus.